Mám tady takovou kouzelnou krabičku. První část programu je velice bohatá tombola, kterou jsme si pro vás nachystali hned na začátek. No, jsou od loňska, tak se nedivte, tohle má Tonda do soutěže. Jsou to kouzelní mafinci, ale nebezpečný v tom, že v každém mafinku je zapečený penízek. A na každém penízku je číslo. A pokud to někdo spolkne, bude si muset na odměnu počkat do zítřka, někdo do popozítřka, než to z něj vyleze zase druhou stranou ven. A papírky od mafinku, tak je to jede, kdo to nestihne, pojede až v druhém kole. Kdo bude dlouho vybírat, přijedu k němu až na druhou kole. Tak, ale nesněste ten penízek. Peťo, vydáme jeden. Ahoj, děkuji. Dá, jo. Dva. Já mám číslo B. Jednička. 16. Oh. Že máš. A dáme mi na ty kupičky, máš. Vyhrává. Hodnotná sladká cena. A je to číslo. Číslo 5 je Míša. Číslo 5. 12. Tak dávej. Amíra bere další cenu. Kava, zahraniční sušenka, stater, latranka. Je to číslo 6. Tečkou dole, šestka. Tečkou dole. A je to turbo. Číslo 3 bere bubli fukalý zátko. Štěpán je ten šťastlivé. A pozor, jdeme, co to bude dát. Kdo to bude? 27. 27, kdo je ten? Míša. Miška je ten šťastlivé. Suška a lízátko nebere. Kdo si dá bombonek? A bude to číslo 30 rovných, má někdo 30? Jo, Míša! A je to tady fronto, co to je? 20! 20! Jo! A v diamantovou tušku bere ten, který má číslo 21! Šťastný číslo, Matěj! A je to diamantová tuška Bublifuk. Děkuji, pane. Samo ty ceny ani nevejdou. Tak, obráceně ještě takhle se natočíme. Sobě, nebo tady před stromečkem by to bylo možná ještě. Jo, vyskouškovej. Tak, aby tam mezi těma chlapima bylo taky něco pěknýho. Stromeček, dárek, koulička, kometa, stromeček, zvoneček, kometa, koulička, dárek, kapr. No dobrý, nakonec. A první se posouvá. Kouličky. A rybička. Kapr. A další jde. Kometa hároční. A kapr. Kapr znova. Znova kapr. Koulička. A je tady stromeček. Stromek. A kometa byla. Kometa. A pozor, vánoční stromek. Zvonek. A tramtara. Míra vytáhni tam nějakou hlavní cenu. Nejlepší. Kyselou okurku. Limon. Nejlepší, dobrčka, ho učešu trošku, ale tak. Až trochu vypadá jako člověk. Máme na tohle chviličku, takže si tam udělám třeba 2, 6, 12, 18, 50, 0, nevím, 13 šťastnou, 1, 38, takhle si to tam, 44. Tak, a budeš pomoct tady Míšovi, nebo to zvládne sám Míša. A hlavně nemít dvě stejný. 24 šťastná. Dneska vylosuje Aneto, co chceš odbleskat. Sloupek, pozor, jeden sloupek už je vybraný. Sedmička šťastná, jo, si Gula tam máme. 15. Slejka má u lopříčku. Je to 28, zde tam 28. Krásný, světil to dostanu. Ježuš. Co bys ještě chtěla? Ona chce ten říket. Tak já si vezmu tahle. Tak jdu k vám. Číslo? 39. Sloupek, někdo, kdo vidí? Jo, pojďte se tady, máme něco příklady, jo? Řekni to. 19. Šťastná 19. Žádek, ano. 93. Ne, 44. Dvě čtyřky. Co máš? A pozor. Losuje domino. Takže,
20, kolik? 21. 21 a je to Ježíš poslední prémie. Ty si hecem dám. Je to 30. 30 rovných. Je to 25. Jo, ne. Časná šestka. Prdi si to a zazví! Vino! Ne, na taková nervka! Vy jste si to vyměnili? Jo, takhle! Počkáme ještě jedno bingo! V jednom indiánském táboře velký náčelník Husí brk chodil po táboře a nějak se mu to nezdálo. Kukuřice se málo urodil, málo přitáhlo lososu. Já vám to překládám, co říká, jako jo. Lovci měli tupý šípy, měli je nějaký vohnutý. Na táboře se urodilo málo dětí, dokonce i ten ohniček málo hřeje. Přišel do pípy, vzal za kliku, bouchnul dveřma a povídá. Velký duch na nás asi zapomněl. Vůbec nevím, jestli nám ty Vánoce sem pošle. To slyšel jeho syn. Náčelníkův syn se jmenoval Čilý brk, ale jeho kamarádi mu říkali Čulý brk. O synku, to je bída. Vánoce nebudou, nic se neurodilo. Lovci se vrací s prázdnou. Velký hlad náš kmen zmítá. Těšil jsem se na hojnost všeho, ale bohužel letos Vánoce nebudou. Syna náčelníka, takzvaného Čilýho brka nebo Čulý brka, to vyděsilo, protože už měl napsaný dopis velkýmu duchovi, kde bylo napsáno třeba, že si přeje zapalovač, byl tam napsaný ochočený medvěd třeba, anebo nová větší bederka, protože mu stará už byla krátká. Aby nic nečouhalo. No a když na to, trochu odpočnout. Když tábor ulehnul večír ke spánku, Čulý brk to nedalo a zdálo se mu a přemýšlel a řekl si, že se vydá za velkým duchem. A tak ráno, ještě než se tábor probudil, se vyplížil se z tábora. Tak se plíží. Vyplížil se z tábora. Nasedl na svého věrného koně Bleska. A jel. Kam ho nohy Bleskovi vedli. Jel. Až přijel k velikému a hustému černému lesu. I neváhal, Čulý brk přeskočil ze svého koně, vzal svůj tomahav a prokásel se, až tam vznikla dálnice a bochyt dál. Za lesem potkal velkýho bizona. A bizon se ho ptal, kam jdeš, Čulý brku? Kam jdeš? Za velkým duchem. Tak si naskoč, já tě kousek popovezu, říkal bizon. Bizon. Čau, bizon.
Bizon jel a jel širou prérí, až přijel k veliké řece. Tam zastavil. Tak, bizon zmizel, kde jsi? A zmizel. A říkal ještě. Fuť! Fuť. Než zmizel bizon, tak mu poradil. Přes řeku ti pomůžou želvy. Tak, čulibrk se dostal až k řece. Řece a viděl a volal, želvy! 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 Pojďte sem! A želvy připluli, nastavili svoje široký záda a čulibrk mohl přelíst a přeskákat na druhou stranu, až došel k veliký skále, navázal na svoje laso, navázal dračí smyčku a vylezl přes její vršek, statečně šplhal a ještě trošku šplhal a najednou byl na druhé straně. Seskočil z posledního balvanu. Pozor na pohledu. Skála se zbořila. A stála před ním chytrá liška. No já jdu za velkým duchem. A co tam budeš dělat? Duch je zakletej. No já jdu zachránit. Tak to je jiná. Tak víš, co musíš udělat? Až najdeš, kde bydlí nebo kde je velký duch, je zakletej do balvanu ledu, tak ho budeš muset sestřelit. Máš na to jednu ránu. Jestli se ti to nepodaří, velký duch zůstane zakletej a Vánoce nebudou. Proč nemíří? Tak střel, bum! Bum! To byla rána, radši ti to odeberu. Velký duch byl osobozený, tak mohli nastat Vánoce. A proto, děti milé, vázu ke stolu a nastane čas hojnosti, protože si teďka dáme večeři. Připíme si na zdraví. Ať se tady zase sejdem. Na Vánoce. Na Vánoce. Ať žijem. Štědrovečerní večeře máme štědrá. A máme ji jíst se svýma nejbližšíma. A v tuhle chvíli jste vy, vaši nejbližší. Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Porodce Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Proč si děda říci nedá, čo ostrou před síni, a pak děda marně hledá kapra pod skříní. Naše teta peče léta na Vánoce Vánočku, neprtáme, aspoň máme něco pro kočku. Jo, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. A jsi stoupni, co tam čeličku, tak? Jelika, Neťa, kruhoj třeba. Poky, Peťa, poprosíme, jestli nám Lčák to vyfotí s Mírou. Tam si řepni nějaké. Takže, sedneme do kroužku, pozor na dárky, pozor na dárky. Konečně pořádná medaile. Za co to máš? Toto jsem dostal od Ježíška. Už to vidím. Jo! Takže,
pravej, modrej kanistr. Tak, jo. Já už začínám modrát tady z toho. Takže, kamarádi, koukej. Děkuju všem, kteří teda přispěli nějakou tou zábavou, anebo i nějakým tím dárečkem. No a teď už nás čeká to nejsmutnější, a to je loučení. A pozor!